Výstava Sluneční králové v Národním muzeu, to je největší egyptologická expozice v naší zemi za 100 let. Mnohé z vystavených sošek a dalších objevů už nikdy neopustí území Egypta, protože se stanou součástí nové muzeální budovy v Káhiře. Tato výstava je prostě obrovská událost. Moc si vážím toho, že jsem spolu se svým týmem mohl pracovat na audiovizuální složce této unikátní expozice. A tímto videem vás zvu do zázemí. Pojďte se podívat, jak jsme to dělali, jak jednotlivé projekce a animace vznikaly. Sluneční chrámy, to je to, o co nám šlo tady v téhleté instalaci. Pojďte se podívat. Nám šlo o to, abychom měli na obou stěnách prostor, který by odpovídal tomu, jak vypadala výzdoba stěn reálného slunečního chrámu. Tady ty bíle vymalované kusy, to jsou skutečné nálezy, které na stěnách těch chrámů byly, když je našli. A tady to dokreslené tou zlatou, hnědou, já nevím, béžovou, žlutou barvou, to je rekonstrukce toho, jak ta výzdoba asi vypadala ve chvíli, kdy to bylo dokončené. Teď se na ta přesně stejná místa promítají reálné fotografie těch věcí a těch nákresů, těch fragmentů těch nákresů, tak, jak byly skutečně nalezeny na těch stěnách slunečního chrámu. Teď se k tomu objevují jednotlivé popisky a člověk vlastně sám si to může prohlížet, objevovat a zjišťovat, co která část té kreslené výzdoby znamenala. A to podstatné sdělení, proč jsme tady v tomhletom chrámu, je o tom, že dělení roku na 365 dní, dělení na roční období, to není náš vynález, i když podle toho žijeme. To jsme my převzali právě od Egypťanů. Představte si to. Toto je naprosto úžasná, skvostná soška princezny Šerepeptej spolu s jejím synkem. Je to nedozírně hodnotná a cenná záležitost. A naším úkolem bylo rozpovídat princeznu, dostat tu sošku do jakési interakce s moderátorem, který by s ní vedl rozhovor. A nám vlastně naším úkolem bylo dosáhnout toho, aby tedy ve 3D se princezna Šerepeptej nějak pohybovala, ale na druhou stranu je to skutečně dáma z velmi dávné a vzdálené minulosti, takže by to neměla být rozchechtaná dívčina, měla by si uchovat takovou tu i královskou, ale i tu historickou vznešenost a vzdálenost, distanc od té naší současné doby. A ve vedlejší místnosti se promítá, jak se nám to povedlo. Umím jen latinku, hieroglyfy nevládnu. Co je tady napsáno? To je přece moje jméno. Šerepeptej. A ten ovál nad tím, tam by mělo být jméno krále. Správně, mladíku. To je jméno mého otce, velkého faraona Nuserea. To je ten, co vás provdal nedospělou? No a co na tom? Dnes už by to popravdě řečeno vůbec nešlo. Bylo by to nemorální. A nad tím? Tam se píše jeho vlastní dcera. To jsem já. Otec byl hodný, jak jen faraon může být. Takhle se s tím popasoval Tomáš Markl, který měl na starosti ten tým, který dělal tady tu 3D animaci, rozhovoru televizního moderátora Jiřího Václavka, a tedy jakýmsi způsobem ve 3D oživlé princezny Šerepeptej. Fungovalo to tak, že ve studiu jsme měli reálného Jiřího Václavka, proti němu reálnou figurantku, ti spolu odvedli reálný rozhovor, potom se digitálně v počítači zaměnila reálná žena za tady tenhle ten model a nakonec se nadaboval hlas princezny Šerepeptej, aby mohlo vzniknout tohleto interview. Mě otec provdal hned, jak jsem dosáhla vhodného věku, stejně jako mé sestry. Zajistili jsme mu podporu mocných rodů. A byla jste v manželství šťastná? Jak zvláštně se tážeš. Splnila jsem svou povinnost, toť účel manželství královských dcer.
Tady jsme v Abusíru staré a nové říše a tady v těch pyramidách máme taky svoje projekce. Tak se pojďte podívat hned do té první pyramidy. Tady jsou 360-stupňové projekce, které fotil Evžen Janoušek. Funguje to tak, že já vlastně se můžu rukou takhle v prostoru ovládat, kam se podívám, nahoru, dolů. Tehdy bylo hezký počasí, když jsme to fotili. Takhle, podívejte se. A teď tady si vyberu další a už jsem uvnitř. Můžu se podívat, jak pak vypadá výzdoba. A už jsem uvnitř hrobky, do které se normální smrtelník nikdy nedostane. Protože sem turisté nesmějí chodit. Tak podíváme se nahoru a jdeme zase do další. A podívejte. Hodně dlouho jsme vymýšleli, že by tady byla i virtuální přilba, aby to člověk měl na hlavě a jenom pohybem hlavy se reálně rozhlížel v té hrobce, ale zkrátka epidemiologická situace nám nic takového neumožnila. Ale i toto je dobrý. I toto bych řekl, že alespoň trošku supluje ten pocit, jaký jsme měli, když jsme v tom místě byli a když jsme si to takhle mohli prohlížet na vlastní oči. Na tomto místě jsme plánovali, že budou virtuální přilby a že by vlastně návštěvníci mohli vidět 3D projekci nebo 3D prezentaci, jak vypadají interiéry hrobek, jak vypadají exempláře a různé nálezy. Ale opět, vzhledem k šíření covidu bylo potřeba najít nějaké hygienické řešení, proto je tu nakonec zapůjčený speciální lentikulární displej, na kterém je možné takhle si prohlížet ve 3D některé unikátní nálezy. A já myslím, že třeba tuhle sošku poznáváte, to je princezna Šeretne Ptej se svým synkem, kterou jsme před chvíli viděli. Tady jdeme do místnosti, ve které je rekonstrukce hrobky princezny Šeretne Ptej. Pokud jste to viděli, tak právě teď se nám posunula projekce na stěnách, protože ta ilustruje, jak se vlastně archeologové mezi tyhle ty 4 sloupy, které v reálném nálezovém místě skutečně byly, jak se tam dostali. Představte si, jako kdyby na stropě byla poušť a archeologové se vlastně museli prokopat až na tuto úroveň, aby odkryli celou hrobku. A naše projekce po stěnách jakýmsi způsobem parafrázuje nebo ilustruje tu nálezovou situaci. Na malých vložených obrazech jsou ukázky toho, jak vypadá taková ta každodenní práce, kterou archeologové musí odvádět, když se jim přihodí taková věc, jako je nález právě celé hrobky. A vždycky zaměňujeme, po určité době se ta projekce celá vymění, kde se tam objeví jenom ta otevřená poušť, která neslibuje vůbec žádný nález. A potom, když se propadneme do toho výkopu a najednou zjistíme, jaká nádhera, jaký skvost se může objevit. Thank you.
teď jsme v místě výstavy, která se zabývá rekonstrukcí podobizny kněze Neferimpu, a to je on. A to je obrovsky složitá věc. Ono se to celé muselo z vědecké stránky, když to budu jako laik parafrázovat, od nálezu hrobu, od zpracování toho nálezu, od perfektního naskenování jeho lebky, přes normálně rekonstrukci jeho mimických svalů, až se dalo dostat k tomu, jak teda tím pádem ta jeho hlava, jeho obličej mohl asi vypadat, až se skupina vědců na základě dlouhodobé týmové práce dostala k tomu, že toto skutečně je reálná, velmi reálná tvář Egypťana, konkrétně tedy toho kněze Neferinpua. A na nás bylo, abychom to tady nějak audiovizuálně zpracovali. Tak připadala mi jedna věc, že by bylo bezvadné, aby vlastně vědci, kteří na tom pracovali, si mohli spolu povídat. Teď zrovna vidíte na těch čtyřech obrazovkách, chviličku tam byly vidět čtyři z vědců, kteří na tom pracovali, celkově jich tady necháváme promluvit osm. A celá ta logika tohoto místa je postavená tak, že tady máme vždycky jednoho odborníka, vědce, vědkyni, který hovoří o své části práce. Na těch ostatních monitorech jsou obrázky, které nějakým způsobem doplňují nebo dokreslují to, o čem se zrovna mluví, a čas od času se tady objeví pohled na ty ostatní vědce, jak třeba sedí, jak poslouchají, přikivují, jak si vezmou kafe, vstanou, odejdou, anebo zase přijdou, a aby vlastně tím cílem je, aby si i navzájem předávali slovo, aby opravdu to vypadalo jako jakési setkání vědců, kteří se na tomto projektu nějakým způsobem vzájemně podíleli, a aby mohli spolu komunikovat, jako kdyby se prostě sešli v téhleté místnosti. Aby se na sebe mohli otočit a aby prostě to bylo co nejvíc, jako, jak to říct, aby prostě ty obrazy, které pověsíme na zeď, aby byly co nejvíc živé, aby se spolu mohli povídat. A to znamenalo, když si to teďka představíte, že musíte všechny ty obrazy potřebujete ořezat a točit tak, aby to byly televize na stojato. Už to je formátová jako docela výzva, která ale není složitého. Ale pak musíte přesně promyslet, když každého z těch lidí natáčíte zvlášť, jak má přesně sedět, odkud kam se má dívat, otočit, a to všechno musí být rozkreslené a vymyšlené dřív, než se udělá tahle ta instalace. Protože potom to je Rubikova kostka. Jestliže vím, že tady je jeden odborník, který by měl reagovat na někoho, kdo je tady, tak v tom studiu jsme museli říct, teď se jenom natočte mírně doleva a přikivněte a zase se vraťte. Protože ta reálná situace, že by si spolu takhle mohli povídat, samozřejmě nikdy nenastala. Každá z těch televizí je zvlášť natočená ve studiu. Takže pro mě to je takové, jakože oživil se tady kněz Neferinpu a oživili se tady také vědci na nějakém pomyslném dostaveníčku, kde je chceme ukázat taky jako normální lidi z masa a kostí, kteří prostě chtěl jsem, aby nebyly dámy v šatech, aby pánové nebyli v oblecích, ale aby to naopak bylo spíš o tom, že to jsou normální lidi, kteří jsou akorát posedlí nějakým typem vědy. A to je přece dobře. Toto je kopie Westcarova papíru. Našel to britský dobrodruh Westcare, podle něj se to jmenuje. A když to řeknu velmi nahrubo a velmi laicky, tak je to vlastně jeden z nejstarších zápisů jakýchkoliv bájí a příběhů v dějinách lidstva. A proto pojďte kousek sem. Tady v tomto místě expozice, tady jsme jeden z těch příběhů, které jsou zapsány ve Westcarově papíru, zpracovali formou animovaného filmu. Je to příběh, který popisuje nástup páté dynastie, tedy nástup slunečních králů, takže to je obrovská věc. A celé to je zpracovávané tak, dělal to grafik, výtvarník, animátor Petr Šenkýř, že v pozadí to rozostřené, to jsou reálné znaky, reálný Westcarův papyrus, a před něj je vlastně promítán jakoby celý ten příběh, který chceme odvyprávět, který chceme ukázat. Naproti tomu šlo nám o to, abychom zkombinovali moderní systém vyprávění, moderní systém animace s určitou tradicí, a všechny barvy, které tam jsou, vycházejí z barevné škály, která odpovídá tomu, jakým způsobem se kreslilo, malovalo, vybarvovalo právě v době starého Egypta. Všechny ty postavy, které tady jsou, ať už to jsou zvířata nebo to jsou lidi, tak jsou nakreslené rukou, vymalované. Pak je to rozsegmentované, naskenované do počítače a až potom animované v počítači. Takže je to částečně úplně klasická animace, částečně počítačová práce, a je to skládané do plánů, které jsou za sebou v různé úrovni ostrosti, a tím se vlastně vytváří i prostor a různě se vůči sobě pohybují. Práce asi na 3 měsíce, asi pro 20 lidí. Souvisle intenzivně, full time job. Výsledkem je animák, který když uviděli pánové z Egypta, tak říkali, že by byli rádi, kdyby tenhle ten film pak mohl běžet i v novém muzeu, které se má otevřít v Gíze. Tak to je super, to, z toho máme obrovskou radost. A je to nějakých 5-6 minut. Prosím, Teo. Ah.
Podle pověsti znáte počet Thoftových svatyní. Při vaší laskavosti neznám, ale vím, kde jsou. Kde tedy jsou? V slunečním chrámu v Heliopoli. Běž a přines mi to. Vládče můj pane, já ti tu truhlici přinést nemohu. A kdo tedy, když ne ty? Nejstarší ze tří dětí v lůně Rudžedet. To ti ji přinese. Velmi si tu truhlu přeji, ale kdo je Rudžedet? Je to žena kněze boha Rea, které se narodí tři děti Rea, pána Sahbu. Říká se o nich, že jednoho dne budou vládnout celé zemi. Nejstarší z nich se stane veleknězem v Heliopoli. Proč jsi mrzutý, vládče, můj pane? Snad proto, že jsem zmínil ty tři děti? Kdy se, Rudžedetě, ty děti narodí? 15. dne prvního měsíce, období rozpuku. Ale to je doba, kdy jsou břehy kanálu dvou ryb odříznuty. Chtěl bych se tam vypravit a na vlastní oči spatřit ten chrám Rea, pána Sahbu. Pak tedy dám v kanálu obou ryb vzniknout prohlubně velké 4 lokty. Běžte a pomozte Rudžedet porodit ty tři děti. Budou vykonávat skvělé úřady. Postaví vám chrámy a zaplaví je obětinami. Klobouk dolů před všemi, co na této krásné výstavě pracovali, a děkuji za možnost být u toho taky.